Vážené dámy a pánové, dnes tady máme na programu sněmovny opoziční mimořádnou schůzi ohledně dalšího obrovského problému způsobeného Fialovou vládou. Týká se nárůstu cen energií v roce 2024. Mimořádná schůze proto, že Fialova vládní pětikoalice tvrdošíně odmítá situaci řešit a odmítá pomoci českým občanům a firmám. Zatímco vlády okolních evropských států svým občanům a firmám budou i v příštím roce pomáhat. Pomáhat bude Slovensko, Polsko i Německo, což v případě Německa je to i velký problém pro české podniky, protože samozřejmě ta nečinnost Fialovy vlády zásadně sníží konkurenceschopnost českých podniků v tom evropském, ale i světovém konkurenčním prostředí. Hnutí SPD vyzývá Fialovou vládu, aby zabránila masivnímu zdražení energií pro občany a firmy. Regulovaná složka elektřiny pro domácnosti má příští rok vzrůst o 71% pro firmy, 81% pro domácnosti a pro firmy na hladině vysokého napětí o 113% a na hladině velmi vysokého napětí dokonce o 206%. Pro domácnost s průměrnou spotřebou elektřiny půjde o meziroční zdražení zhruba o 4500 korun. To je návrh energetického regulačního úřadu. Podle vyjádření podnikatelských svazů budou takto zvýšené ceny energií pro české firmy likvidační a budou ničit jejich konkurenceschopnost. Dle Hospodářské komory stoupnou energetické náklady některých průmyslových firm až na trojnásobek současného stavu. Přičemž jde především o poplatky za tzv. Obnovitelné zdroje energie a náklady na distribuční a přenosové služby. Jejichž úhradu budou místo státu platit přímo občané a firmy. Celkem se jedná o 56 miliard korun navíc z kapes občanů a firem. Hnutí SPD vyzývá neschopnou a nečinnou Fialovou vládu, aby tomuto masivnímu zdražení energií pro české občany a firmy, které povede i k růstu inflace, zabránila například využitím zákona o cenách. Je potřeba i prověřit, zda energetický regulační úřad plní své zákonné zadání, kterým je ochrana oprávněných zájmů spotřebitelů před přirozeným monopolem velkých energetických firem. Zásadním řešením je ale obnova suverenity České republiky v otázkách energetické cenotvorby, soběstačnost a bezpečnost, což zahrnuje i co nejrychlejší vystoupení ze spekulativního a likvidačního systému emisních povolenek EU. Je to tzv. Evropský systém pro obchodování s emisemi. A také odstoupení od Green Dealu Evropské unie, který energie ještě více zdraží. Děkuji. Tématu se vyjádří i pan místopředseda. My jsme si připravili na dnešní mimořádnou schůzi čtyři důležité body, které chceme diskutovat. Za prvé je důležité to, proč nás vláda neinformuje pravdivě. Koneckonců jsme slyšeli jak od ministra průmyslu a obchodu, tak od ministra financí, že z energie zdraží u domácností o jednotky procent. Není to pravda. U domácností to bude 30 až 60%. Za druhé se ptáme, proč vláda nevyužila na kompenzace peníze z prodeje emisních povolenek. To jsou finanční prostředky z takzvaného modernizačního fondu, který spravuje Státní fond životního prostředí. Víte proč? Protože to utratili na jiné věci. Ale jinde ve světě právě tyto finanční prostředky používají na kompenzace firmám a lidem. Takže Česká republika je jediná země v Evropě, která nebude pomáhat průmyslu a domácnostem právě v těch vysokých cenách energie. A je to obrovská chyba, protože ta regulovaná složka energie je nejdůležitější část energie pro konkurenceschopnost a může dělat až stovky procent rozdílu mezi cenami energií v různých evropských zemích. Což znamená, že český průmysl prostě půjde do recese a, jak jsem říkal, bude probíhat deindustrializace, kdy velké firmy budou odcházet z České republiky do jiných zemí za nižšími cenami energie, ať už to bude Asie nebo Spojené státy americké. A to samozřejmě je velmi špatně. Za čtvrté,
v Německu byl přijat zákon, kdy poplatky za obnovitelné poplatky na podporu obnovitelných zdrojů už nebudou platit spotřebitele. To znamená, nebudou je platit domácnosti ani firmy a bude je platit stát. To znamená, už nikdy je nebudou platit firmy ani občané Německa. Ale u nás je to přesně naopak. U nás stát, aby je nemusel platit, tak to hodil na lidi a hodil to na firmy. To znamená, že to bude v České republice dál zvyšovat ceny energií. Je to velký problém a Česká republika se stává z hlediska cen energií v průmyslu nekonkurenceschopnou a z hlediska domácností to bude další velký problém pro české občany. No, já bych ještě k tomu doplnil jednu věc. My samozřejmě vyzveme a vyzýváme Fialovou vládu, aby schválila program dnešní mimořádné schůze. Protože máme avizováno, že oni program schůze schválit nechtějí, aby právě se nemohlo diskutovat nad návrhy řešení. Protože Fialova vládní koalice žádné řešení, na rozdíl od těch okolních zemí, nemá. Nemají žádné řešení pro české občany a firmy. Jejich jediný návrh je zdražit českým občanům a firmám od ledna energie. Takže stejně jako bohužel máme avizováno, že právě ta nekompetence a ta škodlivost Fialovy vlády bude dneska zase eskalovat v tom smyslu, že oni neschválí program schůze a nebude možno teď, přitom je to měsíc a půl do toho okamžiku, co se mají zdražovat energie, a neumožní diskutovat jejich návrhy, neumožní, aby opozice spolu s vládou diskutovala naše opoziční návrhy řešení. Bude se tak podle všeho opakovat ta situace z úterý, kdy já jsem navrhoval, aby mimořádné body, co se týče školství, tady se blíží stávka pracovníků ve školství, Fialova vláda nedělá vůbec nic a nechce o tom vůbec mluvit. Stejně tak jsme navrhovali, v úterý jsem navrhoval mimořádný bod ohledně řešení dostupnosti bydlení, protože Česká republika kvůli nečinnosti ministra pro místní rozvoj Ivana Bartoše, předsedy Pirátů, který to má ve vládě na starosti, řešit dostupnost bydlení, tak jsme klesli na druhé nejhorší místo v dostupnosti bydlení v České republice, pardon, v celé Evropě, po Slovensku. Druhé nejhorší místo v dostupnosti bydlení, to znamená v tom poměru těch průměrných platů na to, aby si lidé šáhli na průměrný byt. Dneska v České republice 13 ročních průměrných platů hrubých na to, aby si lidé mohli koupit ten průměrný 70-metrový byt. No a oni nám zamítli, oni tyto body odmítli, a aby se o tom nemohlo diskutovat a přitom sami žádné návrhy nemají. To znamená, my chceme dneska tu vládu vyzvat, aby konečně umožnila přestali být arrogantní, protože lidi už nemají peníze, 3 miliony lidí už jsou na hranici nebo pod hranicí chudoby, a aby umožnili prostě diskutovat opoziční návrhy. Tak uvidíme, máme informace, že oni to zase zamáznou a prostě se budou zvyšovat lidem energie kvůli Fialově vládě. A to je pro nás prostě nepřijatelné. Děkujeme za příspěvky, nyní je prostor pro otázky. Prosím, čtěte. Dobrý den, Karolina Janíková, Česká televize. Navzdory těm informacím, které jste říkali, že máte ohledně třeba schvalování programu, tak zkusili jste připravit třeba nějaké usnesení, které by případně, pokud by tedy program byl schválen, sněmovna mohla schvalovat, a pokud tedy to bude vypadat tak, že program schválen nebude, tak budete zkoušet vládě klást otázky skrze přednostní práva, kterými vlastně oba disponujete. Tak my určitě oba dva vystoupíme s přednostními právy. Máme poměrně rozsáhlé projevy, ve kterých budeme klást otázky panu ministru Síkelovi, ale i panu premiéru Fialovi, a jsou to právě otázky, o kterých jsem já tady mluvil. Proč to v jiných zemích jde a v České republice to nejde? Proč jsme nejhorší v Evropě? Proč se u nás budou zvyšovat ceny energií a průmyslu ani domácnostem nikdo nepomůže v budoucnosti, tak jak je to v jiných zemích? Takže těch otázek je spoustu, máme je připravené a v těch našich projevech to zazní. Ale protože jsme zjistili, že koalice není ochotná hlasovat pro program, tak jsme žádné deklaratorní usnesení nepřipravili, protože by se o něm nehlasovalo. Ten program schůze na 99% nebude otevřen. No a já bych to upřesnil. No tak přeci návrh usnesení budou naše vystoupení, kde dáváme zcela konkrétní návrhy, a já už jsem to říkal ve svém úvodním projevu,
To je v podstatě ten princip toho. To není o dvou větách. Já jsem tady navrhoval usnesení xkrát, ale protože se neschválil program schůze, no tak prostě se nám tady Fialova koalice vysmála a občanům hnedka všechno zdražili. Jo, to prostě oni jsou arrogantní, že jo. To znamená samozřejmě princip je, aby vláda řešila a pomohla českým občanům a firmám. Jo, kdybych měl navrhnout usnesení, tak je to tato jedna věta. Jo, a to rozvádíme i v tom projevu. V Polsku, teď se podívejte, že i v Polsku, jak dosavadní vláda, tak i nová potenciální vláda Donalda Tuska už řekli, že opět budou pomáhat dál spotřebitelům, domácnostem a firmám s těmi drahými energiemi. Slováci to řekli taky. Slováci to řekli dokonce, nová ministryně hospodářství před volbami řekla, která se už teď už je ve vládě, že by ještě ty nízké slovenské ceny, že jo, oni tam mají ceny elektrické energie, si pamatuju dobře, dokonce na polovině podle Evropského statistického úřadu Eurostat ve srovnání s Českou republikou, takže by je ještě o malinko snížila. Jo, to znamená, i Polska, i nová slovenská vláda jasně řekla, že pomáhat bude. O Němcích, u Německa jasně. Ty do toho chtějí dát, ty chtějí pomoc průmyslu, asi to víte, 300 miliardama korun v přepočtu. A ekonom Kovanda spočítal, že přepočtu na výkon české ekonomiky by to odpovídalo pomoci českým firmám ze strany českého státu cirka 30 miliard korun. Takže to není mnoho, pozor, z hlediska toho rozpočtu a z hlediska těch možností. Zvlášť si řeknete, že Fialova vláda dala 100 miliard Ukrajincům a teď má 30 miliard na to, aby pomohla českým podnikům, který zaměstnávají 100 tisíce českých občanů. No tak se podívejte, co jsou priority Fialovy vlády, teď je to úplně otřesný. To znamená, my samozřejmě usnesení jedna věta, o které se stejně nebude hlasovat, protože o tom lze hlasovat až po přijetí programu, to Fialova nechce, tak to tady můžu navrhnout z kraje, jako jsem dělal vždycky. Ale my jsme teďka volili variantu, že vlastně v podstatě naše návrhy budou věcné v rámci našich projevů a samozřejmě o tom je potřeba diskutovat. Není to o jedné deklaratorní větě, to je vážná věc, že se všem občanům České republiky a firmám Fialova vláda zvedne úplně zbytečně ceny energií. Děkuji, další dotaz nevidím, končím českou konferenci. Děkuji, na shledanou.